Kopy po 90 minutách 2-1 jsme vyhráli nad Kodaní, po té třetí třetině 3-2, takže absolutní spokojenost s dnešní generálkou? Spokojenost, myslím, že určitě. Vyhráli jsme s Kodaní vlastně nejkvalitnější soupeř, na kterého jsme narazili v přípravě, účastník Ligy mistrů, takže cenej skalp. Bylo to na hřiště znát, že je to fakt nejtěžší soupeř, na kterého jsme narazili? Určitě aspoň těch prvních 60 minut nebo první poločas byly určitě hodně dobře kombinačně na tom, bylo vidět, že o sobě vědějí a kolikrát nás tam prokombinovali a měli kolik šancí, ale my taky, takže na šance si myslím, že to bylo vyrovnaný. Skončilo to vlastně těch po 70 minutách 1-1, pak jsme to přiklonilo se na naší stranu a vyhráli jsme vlastně 3-2. Ty jsi otevřel skóre na 1-0, poměrně rychlá akce, takže takhle se chceme prezentovat. No tak čekali jsme na ztrátu soupeře. Okolo středového kruhu ta přišla, dali jsme to rychle na Jiřinu, ten krásnou střelou vlastně bombou do dřevna se to odrazilo ke mně na penaltu a trošku se štěstím jsem to tam dotlačil do té brány. Celou přípravu jsme odjeli bez jediného zaváhání, je to dobrý pro psychiku před startem sezony? No tak samozřejmě je to dobrý, ale jako nepřeceňoval bych to, ani bych to ale nepodceňoval. Samozřejmě je to dobrý, dali jsme vlastně všem soupeřům tady na soustředění, dobrým soupeřům 3 góly, takže to je určitě povzbuzení, ale jak jsem říkal, nepřeceňoval bych to, ty důležitý zápasy teprve přijdou, ale na druhou stranu je to povzbuzení. V prodeji jsou vstupenky na zápas s Dritou, jak bys pozval fanoušky? Pozval bych je, ať přijdou, protože to pro nás bude hodně důležité se dostat do skupiny konferenční ligy a vlastně od toho se bude odvíjet i ten podzim, asi bude úspěšný nebo ne. Marku, porazili jsme v generálce Kodaň 3-2, těžkého soupeře, absolutní spokojenost. Tak jako se hovorí, nejlepší nakonec, ono se to potvrdilo, myslím, že Kodaň ukázala svou kvalitu, sílu na balonu a kvalitu v té přechodové fázi. My jsme odolávali statočně, myslím si, že jsme si vytvorili zaujímavé věci, byl to na šance vyrovnaný zápas celkovo a nakonec jsme ho zvládli vítězně, takže ten vítězný puntík je určitě něco pozitivného. Příprava končí, probíhalo všechno podle plánu a jsme teďka ideálně nachystaní na start soutěže. Tak já myslím, že ta příprava prebehla podle plánu, malinko ma mrzí jedině zranění Milana Havela, jinak viac menej je to podle plánu, kluci jsou, myslím, nažavení, těší se na sezónu, samozřejmě byl to poslední den soustředění a už se každý viac menej těší domov, takže ale napriek tomu odvedli solidnú prácu, bolo vidieť veľmi dobré veci a na druhou stranu ukázalo to nám kopec vecí, na ktorých stále priebežne musíme pracovať. Za necelé 2 týdny první domácí zápas s FC Drita, konferenční liga, jaký je tvůj vzkaz pro fanoušky? První zápas plný stadion, no, tak já verím, že fanouškovia budú natešení, tak ako my sa tešíme na novú sezónu a že nás prídu podporiť, pretože myslím si, že vždy to dokázali a vždy nás dokázali v tých ťažkých chvíľach, v tých európskych pohároch podporiť tak, že sme tie zápasy zvládali.